Teď vylosuju číslo a to, který padne, tak v tolik ráno v pátek budou začínat. Je to jasný? A je to 10. No tak to asi ne, ty vole. 8, ty vole, kdo to dělal ty čísla? To jsi dělal ty, veď, hlavně jsem ti říkal, dej tam samý sedmičky, vole. A co, vylosuju 8 a 10, vole. Sedmička, takže od 7. Mám tady papírky, nevím, co je na nich napsaný a budu se snažit najít tu nejhorší kombinaci, takže tělocvik. To dává smysl, mít první hodinu tělocvik, aby pak byli spocený v té třídě, ty vole, smrdělo to tam ještě víc než obvykle, takže to dává smysl, to je za mě totálně logická volba. A po tělocviku bude následovat němčina, takže za mě tohle dává úplně naprostý smysl. Jsem genius. Tak, teď budu házet touhle kostkou, když padne 1 až 5, první hodina, je mi to líto, ale matematiku. Když padne 6, tak házím znovu. 6 je. Když se trefím tady tím míčkem do tohohle boxu, tak tenhle rok nebudou mít žádný odpoledňák. No nic. Škoda, nevyšlo to. Stává se. Až je v pondělí uvidím, tak jim řeknu, že jsem udělal maximum, že jsem se jim snažil vyjít vstříc. Orodoval jsem za ně, aby neměl žádný odpoledňák, ale bohužel to nevyšlo.